Ne, to říkám, ale to jako asi vypiju. To je taková já to si ještě piju. Na profika. Už jsem klidná. Pojď, když točíš. Dupa. No, a tam víš, tam vidím. No, tady dopředu běž. Profesionál. Doprava. Jo, já si myslím, že Můžeš jít dozadu. ten profik poběží tak gram. Jak ti neodjedou. Už se to točí za tebou. Paní Slavě, klíče od... Musíš vrátit, ne? No, já už je nemám. Už. Dívej. Už. Nerozuměl, co? Už strašně hlídá. Pavlo. Ne, my potřebujeme klíče. Oni je totiž jako klíče od chaty, ale A už dodal přemluvit. už je nemám. Protože já tam mám... Já taky tam mám. Šikovná. To jsou ty profici, že? No, víš, že potichu, že? No. Jak jsou amatér, tak bych řekl, tam je na vítězství. Ukazuje ramenem. On to má ještě jiný? No. A je tam. Dobrý. Ale